Cinema 4D, Kulečník, třetí ze tří, Šťouch. Vytvořili Martin Staníček, Václav Cetl. Abychom mohli hrát Kulečník, potřebujeme samozřejmě koule, potom také tágo. Takže vložíme si do scény jednu kouli, ona se mi vloží někam pod stůl na základní souřadnice, takže asi pomocí známých nástrojů pro pohyb škálování a rotaci zvednu nahoru na stůl, zmenším na odpovídající velikost, odhadem třeba takto, a v bočním, po, v bočním pohledu si ji položím na stůl tedy asi takto. Musím odhadnout, která čára je deska toho stolu. Tady. Takže teď jsem si vytvořil jednu kouli a protože na karambol jsou potřeba koule čtyři, tak já si ji třikrát skopíruji. Mám tři koule, rozestavím si je do prostoru, třeba v horním pohledu. Jedna, druhá, třetí, čtvrtá. Takže nějak takhle. A teď si je obarvím. Pokud se nepletu v karambolu, jsou dvě koule bílé, jedna červená a jedna modrá. Takže si vytvořím tři materiály. Prvnímu nastavím plnou jasnou bílou barvu. Druhé nastavím nějakou červenou. Třetí modrou. Třeba tak Nějak takto. Na první dvě hodím bílý materiál. Na třetí červený. A na další modrý. Tak. Teďka už potřebujeme udělat jenom tágo. A tágo si zkusíme vymodelovat od základu, abychom se procvičili v polygonálním modelování. Vložíme si do scény kruh. On se mi vloží sem na zem. A abychom předešli Stejnému problému, kterou, který jsme měli, když jsme vytvářeli vršek toho stolu, to znamená příliš žustou mřížku na poligonální modelování, kliknu pravým tlačítkem na kruh, upravit objekt a počet segmentů dám na 1. OK. Teď mám tágo. Nebo tágo, základ tága. Zvětším si ho do správné velikosti, jak by asi mohlo být. A tohle bude ten tlusčí konec, ten, který se drží rukou kliknu na tlačítko Převést objekt na editovatelný a objekt se mi takto převede. Zvolím mod editace poligonů, označovací šipku a označím si všechny poligony. Musím je označené opravdu všechny. A teďka známá funkce vytažení uvnitř a trochu si ho vytáhnu. Podívám se v ostatních pohledech, co mi to dělá. A takto vytažený si zvednu tím pádem. Zaoblil jsem ten konec toho tága. Teď pomocí funkce vytažení, menu struktura vytažení, si tágo vytáhnu do prostoru. Zkusím odhadnout plus minus velikost. Zatím je mi jedno, že mi prochází stolem, protože potom ho přesunu a odrotuju. Protože tágo se na tomto konci zužuje, zvolím si zužení objektu nebo zmenšení objektu, a protože mám zvolený tento vrchní kruh, tak jeho zmenšením se mi tágo takto zuží. Teď uděláme ještě tága. struktura vytažení a opět ho vytáhneme. Tak. Tato špice už bude rovná. Takže teď jsem vytvořil takové spíše obří tágo. Přednu se do režimu pracovat s celými objekty. A teď toto tágo si můžu umístit do scény tak, jak ho chci. Samozřejmě ho odpovídajícím způsobem zmenšit, zvětšit, orotovat podobně. Takže já ho budu chtít například takhle, a protože to tágo je moc tlustý a krátký, tak já si ho samozřejmě pomocí zvětšení měřítka můžu prodloužit, celkově zúžit. Čili s tagem si vyhraju tak, aby bylo akorát, i když samozřejmě mnohem lepší by bylo tohle to trefit na poprvé při modelování. Tak ho si takto nastavím. Zkontroluju ve všech pohledech, jestli je vše tak, jak má být. Můžeme přistoupit k animaci. Takže ještě, ještě doladím je mě tágo. Nesmím se zapomenout podívat i v ostatních pohledech, aby se mně například nestalo, že ho to tágo prorvudo dřevěné desky. Takže například takto. Nějak by to mohlo snad i vypadat. Ještě to tady jednou skoriguju. Takhle zhruba. Takhle je to OK. Nyní přistoupíme k samotné animaci. Animace v Cinema 4D funguje na bázi takzvaných klíčových snímků. Co to je klíčový snímek? Klíčový snímek je snímek na časové ose, ve kterém se zaznamenají různé atributy objektu, jako například jeho pozice, rotace a velikost. S osu časovou mám tady dole, začínám ve snímku 0, a cinema jich má defaultně, to znamená přednastaveně 90, samozřejmě tento počet se potom může změnit, ale... Nám bude těch 90 bohatě stačit. Takže začneme ve snímku 0 a postupně budeme na ose doprava a pro každé jednotlivé objekty, které se té animace zúčastní, budeme vytvářet klíčové snímky, ve kterých, ve kterých budeme klíčovat jejich pozici. Takže začneme tágem. Mám zvolené tágo a mně na celou tu animaci bude stačit pohled z vrchu. Takže si nastavím takhle krásně pohled z vrchu, aby se mi tam vyšlo co nejvíc věcí. A začneme. Čili v pozici 0, ve snímku číslo 0, bude tágo ve výchozí pozici. Kliknu na tento červený, červené kolečko, známe jako nahrávací tlačítko, a to mi zaznamená klíčový snímek. Takže teď ve snímku číslo 0 má tágo zaznamenané tuto pozici. Přejedu do snímku číslo 5, tažením myší a tágo přesunu, aby bylo jakoby dotklé koule. Přesunu v tomto pohledu. Tak. Zaznamenám opět klíčový snímek. Tímto bychom s tágem skončili. Přepnu se do první koule a ta v pátém snímku, kdy se jí dotkne tágo, bude vystartuje před, takže já zaznamenám klíčovou pozici začátek jejího pohybu. Nyní přejedu do snímku třeba 30 kouly. Přesunu tak, aby se mi dotkla první koule na cestě. Znamená nějak takto. a Zaznamenám klíčový snímek. Přejedu do dalšího snímku, třeba 40, kde se mi dotkne červené koule a zaznamenám klíčový snímek dalším snímku, třeba 50, se mi dotkne modré koule, zná nám klíčový snímek. A ve snímku, tady ta dráha je trochu delší, tak řekněme 65, samozřejmě ono to nebude úplně odpovídat realitě, se dotkne koule hrany stolu, zaznamenám klíčový snímek a ve snímku 80. Dva řekneme se mě tak to nějak odrazí sem. Tak, takhle asi by to mohlo být. No, to se mohlo rovnou dáme zpět. To se mohlo rovnou dát konec animace, 90. snímek. A posunou ty někam semka. Tak. Či teďka, když se podívám na celou animaci, tak opravdu koule mi jede, jede, Jede až do konce. Takže teďka další koule na řadě. Koule, která se jmenuje koule 1, je to ta druhá bílá. A jak vidím tady z toho, tak té se moje koule dotne ve snímku 30. Čili ve snímku 30 zaznamenám začátek pozice, začátek animace. A teďka začnou kouli odrážet. Takže ve snímku třeba 45, možná více, 50. Sem koule dostane někam sem k tomuto kraji. Zaznamenám snímek. Dál ve snímku třeba 70 sem koule odrazí semka. Zaznamenám klíčový snímek. Ve snímku 90 někoule dojede nakonec někam sem, takže opět zaznamenám klíčový snímek. To by byla druhá koule. Další koule v pořadí je tato červená, která mě ve snímku 39 započne pohyb. Takže zaznamenám klíčový snímek startovací. Kole se mě bude odrážet někam sem, takže zhruba ve snímku 67. Bude koule tady, u tohoto okraje. Takže opět zaznamenám klíčovací snímek. Teď to posunu jenom o pár snímků dopředu, protože koule se mě odrazem dostane sem. Zaznamenám sníme, klíčový snímek. A koule mě ve snímku 90 dojede někam semka. <těk> takže poslední koule, a to je modrá koule, která mě začne pohyb ve snímku 49, takže opět zaznamenám startovací snímek, a nyní, pozor, tady musím nějak vyřešit, aby se mě nestukla s koulí bílou, protože to je, už jsem ten pohyb nějakým způsobem nastavil, takže budu muset toto nějak vyřešit, a vyřeším to pravděpodobně tak, že ta koule, pojede jakoby pomalej, protože ta bílá, která do ní narazila, už nemá takovou rychlost. Takže ona ve snímku 73 se bude nacházet někde tady. Doufejme, že jsme to typli tak, aby nepro... bohužel se ho projeli, takže vrátíme zpátky. Ve snímku 50 má startovací tu. Takže to uděláme to nějak Takhle. Tak. Tak. Známým způsobem pokračujeme v klíčování. Tak. 90. Takhle. Či teďka si můžeme zkusit přehrát celou animaci. Vrátím si na začátek. Zmáčknu tady zelené tlačítko Play. Tuf, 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 tuf. Animace se mě bude přehrávat pořád dokola. Tak je tam, je tam jedna drobná nedokonalost, a to tady v tomhle prolnutí modré a bílé koule. Protože když jsme to dělali takhle postupně, tak jsme napřed udělali bílou kouli a neočekávali jsme, že pohyb modré by se s ním mohl srazit. Proto už při takové animaci, ve které se vyskytuje více prvků, je dobré si to napřed třeba rozkreslit někam na papír a přesně se podívat, jak mě ty dráhy koulí e, budou vést, aby se mi něco takového nestalo. Takže takhle jsme dokončili animaci kulečníku. Kdybych já chtěl ten, tu animaci zkrátit nebo prodloužit, v menu úpravy nastavení projektu si můžu zvolit, kolik snímků bude mít výsledná animace. Takže kdyby se mi to tam nevešlo, nebo naopak tam bylo spousta čekání nakonec, toto číslo si můžu upravit a osa se mě zmenší nebo zvětší. Když si teďka budeme chtít svou animaci vyrenderovat, musíme samozřejmě rendering správně nastavit. Takže tímto tlačítkem si otevřu nastavení renderingu. Na kartě výstup, snímky, zvolím všechny snímky, aby se mě vyrenderovala celá animace. Pokud bych chtěl třeba jenom nějaký, nějakou část jejich, můžu si nastavit rozsah. A podobně, já budu chtít udělat celou animaci a tady si zvolím ještě třeba velikost videa, dám tam 1024 na 768 a uložit formát, a film velký, malý, dá se to různě nastavit podle kvality a tak. Podobně podle potřebných parametrů. Dám OK, nastavím si pohled a zmáčknu tlačítko Renderovat do prohlížeče. Není uveden název souboru pro vypočtený obrázek. Chcete pokračovat bez ukládání? Dám, že ne uložím si ho jako třeba kulečník. Uložit. Celá scéna se mi teď začne renderovat. Musím chvílinku počkat, naštěstí tahle scéna je velice jednoduchá, obsahuje v podstatě jenom pár objektů, když ten rendering je velice rychlý. Samozřejmě dokážete si představit, že když potom Pixar dělá celovečerní animované filmy, že to je poněkud delší. A já se opravdu teďka můžu přepnout do složky a vidím do složky a vidím zde kulečník Avi, který obsahuje mou vyrenderovanou animaci.